velký cyklus peněz, úvěrů, dluhů a ekonomické aktivity. Každá entita, lidé, firmy a vlády se potýkají s podobným základem finanční reality. Všichni mají nějaké příjmy a také nějaké výdaje. Pokud nějaká entita vydělá více než vydá, určitá část příjmu zůstane a dá se využít. Na investice, na rezervu a tak dále. Pokud entita vydá více než vydělá, musí buď to vydělat více, nebo zkrátit své výdaje, a nebo si na rozdíl půjčit, a nebo si vzít peníze od někoho jiného. Pepa je průměrný pracant s průměrným příjmem. Má dluh v podobě hypotéky na straně pasiv, v investicích je spíše konzervativní a nemá moc aktiv, která by mu generovala aditivní příjem. A něco málo má i v rezervách. Vychází jakž takž. Každý může více či méně vidět podobnou rozvahu a přehled u sebe. Já mám svoji situaci, Pepa má svoji situaci. Nějakou situaci mají firmy a nějakou vláda. A nějakou máte pravděpodobně i vy. Všichni nějak hospodaříme. Stát není jen nějaká čára na mapě. Stát jsme my všichni. Naházejte všechny tyto rozvahy a informace od všech na kupu a máte zhruba nějaký pohled na to, jak na tom jsme a kam vlastně směřujeme jako společnost. Ekonomiku a vlastně i společnost tvoří miliardy transakcí a rozhodnutí, které jsou na sebe často navázané. A velmi často rozhodnutí jednoho člověka ovlivní toho druhého, ať už více či méně, anebo přímo nebo nepřímo. Proto prosím, mějte na paměti, že tuto mašinu tvoříme my všichni. A je na každém z nás, kam se tato mašina vydá. Může to působit jako veliká naděje a příležitost. A nebo jako také cesta do propasti. Rád bych zde definoval význam peněz. Peníze mají dvě základní funkce. Prostředek směny a uchovatel hodnoty. Ještě také funkci účetní jednotky, ale ta většinou vyplyne sama z předchozích dvou a není zde tolik podstatná. Prostředek směny jednoduše znamená, že peníze jsou všeobecně přijímány jako něco, co můžeme dát někomu za nějaké zboží nebo služby a on za peníze, které od nás dostal, může udělat to samé někde jinde. Uchovatelem hodnoty zde myslím to, že si peníze v dlouhodobém časovém horizontu uchovávají svoji kupní sílu a nebo se dokonce zvětšuje. A teď, po těchto úvodních informacích, pojďme si teď přiblížit, jak zhruba takový cyklus vypadá. Záměrně použiju slovo zhruba, protože nám zde nejde o přesnost, ale spíše o kontext. Začíná to fází 1. Začíná se s malým nebo žádným dluhem a tvrdými penězi. Po minulém cyklu bylo břemeno dluhu vymazáno, buď to inflací a nebo restrukturalizací. Následkem čehož lidé často ztratili důvěru ve finanční systém a často si pamatují jenom frakci příběhu o tom, co byly pravé peníze. Začíná se tedy s dobrými tvrdými penězi, jako je například zlato a nebo stříbro, ale někdy se mohlo také jednat o jinačí alternativu. Zlato nebo stříbro nenese razítko žádné konkrétní země, dá se přetavit. Nejedná se o ničí pasivum. A tisíce let ukázali, že vlastnosti zlata nebo stříbra jim pomáhají být výborným uchovatelem hodnoty v dlouhém časovém horizontu a také směnným prostředkem, který je známý po celém světě. A tohle mě vede k fázi 2. Přichází poukázky na tvrdé peníze. Je pravda, že nemusí být tolik praktické tahat větší objem mincí z kovů po kapsách. To je pravda. Proto lidé začali ukládat své drahé kovy k různým institucím. Nejčastěji se v historii jednalo o banky. A tam je nechali ležet bezpečně v trezoru. A to slovo bezpečně dávám do uvozovek. A za to zlato anebo stříbro obdrželi papírek. Poukázku. Nárok. Dřívější americký dolar. Libra. Jednalo se totiž o vyjádření určité hmotnosti drahého kovu. 20-dolarová bankovka vyjadřovala 1 unci zlata a podobně. No a lidé se často velmi brzy k těmto poukázkám začnou chovat jako k reálným penězům. No dává to smysl, přece jenom jsou směnitelné do pravých peněz, můžu si za ty poukázky koupit nějaké zboží a ten člověk si je ode mě vezme, jelikož také věří v jejich hodnotu, která je samozřejmě krytá kovem, který si také může vyměnit. Pocud zatím všechno naprosto v pořádku. A teď nastává fáze 3. Ze začátku je většinou stejný počet poukázek na tvrdé peníze, jako je množství tvrdých peněz v trezoru.
Ale teď pozor. Držitelé těchto papírových nároků a banky a nebo jiné pověřené instituce objeví divy o dluhu a úvěru. Lidé půjčují papírové peníze bance, která je dále půjčuje lidem, kteří by těmito prostředky jinak nedisponovali. A za to dostávají úroky a banka na tom má také svůj zisk. Super deal, všichni jsou šťastní. Problém je v tom, že je to lákavé a jelikož jsou všichni šťastní, dělá se toho daleko více a více. Jako více a více. Tím myslím jako více a více. Nastává moment v historii, kdy se začne vytvářet více papírových poukázek na zlato v trezoru, než ho tam ve skutečnosti je. A z toho začíná rašit hned několik pohledů. Zatím jsme v produktivní fázi a dluh se velmi snadno obsluhuje a zadluženost není tak velká. Zajímavé věci nastávají, když člověk zjistí, že jeho představa o tom, že zlata je dostatek, které si mohou v bance vyměnit a koupit si za ně zboží anebo služby, je mylná. A tak se pomalu a jistě dostáváme do fáze 4. Tyto papírové peníze jsou sami o sobě slib o dodání hodnoty. A třeba dluhopis je víra v dlužníka, že zaplatí a teď v té době tyto papírové bankovky plus úrok. Ty papírové bankovky, které jsou příslibem hodnoty toho zlata v trezoru. Takže je to vlastně slib o dodání slibu, který něco slibuje. Je to taková zajímavá rovnice. A je to v pořádku. Pokud tato záležitost proběhne dle plánu, přinese to často výhru pro obě strany a v této fázi cyklu často přidanou produktivitu. Ale asi si dokážete představit, jaký je to průser, když se takový systém začne podvádět. Zlato není nafukovací a zboží a služby také ne. Ty jsou víceméně uměrné produkci v ekonomice. No a často se to vyvine v situaci, kdy si lidi všimnou, že tu něco smrdí a papírky už nejsou tak hodnotné. Vytvořilo se jich moc a jdou rychle vyměňovat přísliby za reálné věci nebo zlato a stříbro v trezorech. Jako Pepa nebude mít na čele jitrnici, aby držel papíry, které mu v budoucnu koupí pravděpodobně méně než zlato v trezoru, na které má právo, což je pochopitelné. V takové situaci, kdy se bavíme o tom, že už není dostatek tvrdých peněz na pokrytí samotných příslibů v podobě papírových bankovek a také dluhopisů, které v budoucnu přislibují vrácení příslibů, tak pro centrální banku a nebo nějakou privátní banku je to docela velký problém. Pokud by jednoho krásného dne pod nátlakem lidí došlo zlato na výměnu, to by zkrátka způsobilo kolaps bankovního a finančního systému. Jelikož je to velmi často také politická záležitost, vláda má několik možností. Vyhlásit default neboli bankrot, nebo znehodnotit danou měnu, aby směnný kurz do zlata odpovídal množství nafouknutých bankovek. Řekněme, že takový krok vyřeší situaci na nějakou dobu. Podobná situace se stala v roce 1933, kdy byl dolar devalvován vůči zlatu. Ale to většinou nevydrží dlouho. A dříve a nebo později se přejde do fáze přetrhnout vazbu na tvrdé peníze, které zkrátka nejsou, tisknout dál a znehodnotit tak měnu. A tak velmi často nastává fáze 5. Příchod fiat měn. Už ne peněz, ale fiat měn. Centrální banky a vlády chtějí tento cyklus dluhu a peněz protáhnout co nejdéle. Proto fiat měny jsou pro ně lepší alternativa než ostatní. A když se systém s tvrdými penězi stane moc svazujícím, vlády často toto spojení opouští. Žádné tvrdé peníze už nejsou součástí a centrální banky mohou tisknout bez omezení. Nemusí se děsit toho, že by nebylo dostatek zlata na pokrytí těchto nároků. Už není žádný limit na zvyšování měnové zásoby a dluhu. Naposledy se toto stalo v roce 1971, kdy prezident Nixon opustil zlatý standard, protože v té době by byla zkrátka katastrofa, kdyby světová velmoc, která je ještě k tomu základem monetárního řádu, neměla zlato na výměnu. To by prostě nešlo. Celé by se to zhroutilo jak domeček z karet. A teď pár informací k dluhu. Dluh sám o sobě není špatný ani dobrý. Dluh je spíše nástroj a jde o to, jak se použije a jaký bude mít tento dluh následky do budoucna. Je pravda, a to zejména ze začátku tohoto cyklu, kdy je zadlužení nulové a nebo minimální, když se dluh užije produktivně a proudí do produktivních záležitostí a inovačních projektů, zvyšuje se produktivita. A to může vést k zvýšení životní úrovně, lidé mají více peněz a najednou získají více prostředků na nákup zboží a služeb a případně investují. Problém je v tom, že se to velmi často z této produktivní fáze, kdy se vytvářelo reálné bohatství, hodnoty,
produktivita a správné věci dostane do fáze obtlouslé a dekadentní. Zapamatujte si prosím, že reálné bohatství nevytvoříme jenom tak, že natiskneme peníze a zvětšíme dluh. Můžete se mnou nesouhlasit, když řeknu, že abyste něco vytvořili, vyrobili, potřebujete být zkrátka produktivní. Nemusíte se mnou souhlasit, když řeknu, že je to velmi příjemné, když peníze a úvěry získáte. A je to pak velmi depresivní, když je pak nakonec musíte splácet. To je důvodem toho, proč jsou peníze, úvěry a ekonomický růst cyklického charakteru. Je to velmi podobné principu jaro, léto, podzim, zima. Faktem je, že problém přichází také v podobě toho, když není dostatek příjmu na obsluhu tohoto dluhu. Pokud subjekt nemá více v aktivech, která by generovala další příjem a nebo zisk z prodeje, mnohem více než v pasivech, a jeho příjem klesne pod částku, která je nutná k pokrytí celkových provozních nákladů a nákladů na obsluhu dluhu, musí snížit své náklady, nebo vydělat více, a nebo přestat splácet, restrukturalizovat své dluhy. A vzhledem k tomu, že všechno je provázané, že výdaje jedné osoby jsou příjmem pro jinou osobu, toto přiškrcení výdajů nepostihne pouze subjekt, který musel výdaje snížit, ale také ty, kteří jsou na těchto výdajích závislí, pokud mají sami vydělat. Podobně, protože dluhy jedné osoby jsou aktiva druhé, toto nesplácení dluhu snižuje aktiva jiných subjektů, které pak musí snížit své výdaje. A tím často vzniká kumulativní dluhový a ekonomický pokles, který často přerůstá v politický problém, protože lidé se přou o to, jak rozdělit omezené zdroje. A v zásadě platí, že dluh ujídá z kapitálu. A to ještě zopakuju jednou. V zásadě platí, že dluh ujídá z kapitálu. Okolo čtvrté, páté a šesté fáze tohoto cyklu se dluh začne rapidně akumulovat. Pro lidi se stane možnost půjčit si čím dál tím více běžnější a běžnější. Před 50 lety by si moje babička nikdy nepomyslela, že si bude půjčovat na dovolenou a nebo dárky k Vánocům. Domácnosti se díky dostupnosti úvěru začnou zadlužovat více a více. Firmy začínají často využívat dluh na méně produktivní účely a projekty, například díky nízkým úrokovým sazbám, které stimulují levný dluh. Vlády už nehospodaří tak efektivně, jak by mohly. Vznikají nadstandardně veliké deficitní výdaje a půjčují si. Celá společnost je zamořena dluhem. A bohužel ne dobrým, efektivním dluhem, ale líným a tlustým dluhem. Vlády, lidé a vlastně celá společnost si časem zvykla na pohodlnou cestu. Produktivní fáze, kdy se vytvářelo reálné efektivní bohatství, hodnoty a správné věci je pryč. A pomalu a jistě se dostáváme do neudržitelné fáze, obézní a dekadentní. Tlačítku na vytvoření peněz se těžko odolává. Je to veliké pokušení. A s každou novou půjčkou, kvantitativními a podpůrnými balíčky vznikají nové a nové peníze. A politik s takovýmto systémem udělat nic moc nemůže za takové krátké volební období. A tak se problém kope dál a dál, jako plechovka u cesty. A snažím se o tom mluvit pokorně, bez toho, abych nutně ukazoval prstem. A jednou se zkrátka dostaneme do situace, kdy se to vymkne kontrole. Může přijít často i malá událost a ta spustí lavinu kolapsu. Dluh už je tak vysoký, že jeho obsluha je neúnosná a pacient začíná umírat. A tak mají vládní činitelé několik možností, jak toto dluhové břemeno snížit. Za prvé, utrácet méně a optimalizovat správu příjmů a výdajů. Můžete se mnou nesouhlasit, když řeknu, že to není příjemné. A často je to věc, která se dodržuje jenom chvíli, než se začne znovu rozazovat. Za druhé, zvýšení daní. A tohle je často politicky neprůchodné. Jak byste se tvářili, kdyby daň z příjmu nebyla 15%, ale 40 až 50%. Takže tudy dlouhodobě většinou taky cesta nevede. Za třetí, bankrot. Milí občané, zbankrotovali jsme. Na penze nemáme, příští měsíc nebudou. Na zaplacení dluhopisu také nemáme, takže zítra už neexistují. No a tohle už je doslova Pandořina skřínka a ta se otevírá jen v poslední nouzi. S tím souvisí i možnost měnové reformy, které se zkrátka občas dějí. No a za čtvrté, tisknutí peněz. Natiskneme o 2% více, ale dluh je nominálně pořád stejný. Natiskneme o 20% více, ale dluh je pořád stejný. Ten dluh je pořád stejný, ale je daleko více zředěných peněz, které se v mezičase znehodnotily.
natiskneme o 100% více a dluh je pořád stejný. Ten dluh tu pořád je, ale je daleko jednodušší ho zaplatit, když se žene oběhem třikrát více měny. Proto se říká, že pomocí neomezeného tisku peněz se přesouvá kupní síla od střadatele, který držením peněz neustále ztrácí, k dlužníkovi, kterému se jeho nominální dluh postupně znehodnocuje. To, že pak je všechno dražší jako následek, Tisknutí peněz není tak okaté a často jsou jeho následky vidět až s odstupem. Tajné a nejméně pochopené. Efektivní a nikdo si tolik nestěžuje, ale nic nefunguje v extrémech. Na konci tohoto velkého cyklu vždycky byla snaha co nejvíce stimulovat a vytvářet peníze, aby se cyklus protáhl dále a dále. Ovšem, jak už jsem řekl, nefunguje to v extrémech. Stimuly už nejsou v této chvíli tak efektivní jako na začátku cyklu. A když se zajde příliš daleko a hodnota měny mizí jak pára nad hrncem, je víra v systém podlomena. Prudké znehodnocování vede často lidi k útěku pryč od této měny a k fyzickým aktivům, jako je například zlato a nebo stříbro a nebo k jiným měnám, k určitým typům akcí a zkrátka do něčeho hodnotného. A nebo také v krajních případech k útěku ze země. Když dojde k zániku a nebo znehodnocení měny, odráží se to v celé ekonomice a také to má dopad na trhy. Přesněji řečeno, neběží to všechno hladce. Peněžní a úvěrový systém způsobuje výkyvy v nabídce, poptávce a hodnotě peněz. Vznikají tak cykly, jejichž vzestupná fáze je obdobím spokojenosti a nadbytku a jejich sestupná fáze je obdobím problémů a restrukturalizace. Toto období také provází ekonomický stres díky rozdílům bohatství a hodnotách. Často to také provází zvyšování daní a rozbrojů mezi bohatými a chudými. Prolíná se to také často s dalšími cykly, jako je změna vnitřního řádu země, a nebo také změna celosvětového řádu. Cyklus mezi finančními a reálnými instrumenty, kapitálový cyklus a tak dále. Ne vždycky, ale často se několik cyklů navzájem doprovází a posiluje. Všechno souvisí se vším a je důležité tyto souvislosti znát. Nastává tak fáze 6. Když se znehodnocování a defaulty stávají extrémními, nutnost obecně donutí vládu se vrátit k nějaké formě tvrdých peněz, aby znovu začalo budovat víru lidí. Avšak je to většinou až ta poslední možnost, protože je to svazující a budou se pravděpodobně za každou cenu pokoušet najít něco jiného. Často vidím, že zejména v rozvojových zemích, že jejich měny, u kterých kupní síla mizí jak pára nad hrncem a místo počítání je raději váží, je tam snaha svázat tu měnu například s dolarem a nebo jinou silnou světovou měnou, která se neznehodnocuje zkrátka takovým tempem. Dodá to jistou stabilitu. Ovšem, je to zamezení zla menším zlem, ale i taková možnost tu je. Existují také věci jako speciální práva čerpání, a nebo také může vzniknout nějaké celosvětové hybridní monstrum. Něco šíleného. V takových případech je z mého pohledu je zajímavá adopce Bitcoinu a celkově krypta a blockchainu, který může skvěle nahradit v takovýchto místech stávající močku, ale to už je na jiné vyprávění. Souvisí to s dnešním tématem tak, že jakmile je lidem něco tak nepohodlného, že se rozhodnou ke změně, a vím to z vlastní zkušenosti, tak proč rovnou nezměnit systém? S něčím, co je omezené, je to vzácné a zastává to hodnoty větší svobody. Mike Maloney jednou řekl, zlaté a stříbrné standardy nefungují, protože se dají obejít. Ale zlato a stříbro jako takové samo o sobě funguje. Tak či onak, cyklus jednou dojde na svůj konec. A k nějakému řešení se dojde a něco z toho vypadne. A pak už je na lidech, čemu budou věřit. Protože na víře všechno stojí a padá. Ale teď pozitivně, historie ukazuje, že se dříve a nebo později vrátilo k dobrým, poctivým, hodnotným penězům. A jelikož je to tak dlouhá doba, lidé ho zažijí asi tak jednou za život. A jsou překvapeni. Protože nic podobného ještě nezažili. Během tohoto velkého cyklu je také několik menších dluhových cyklů, které trvají zhruba 8 až 10 let. Centrální banky, které mají v posledních stovkách let převážně monopol na peníze, mění cenu a dostupnost peněz a úvěrů a tím ovládají trh a ekonomiku jako celek.
Když ekonomika roste příliš rychle a centrální banky ji chtějí zpomalit, uvolní méně peněz a úvěrů a zvýší úrokové sazby. Takže je obojí dražší. Pokud ekonomika roste pomalu a centrální bankéři ji chtějí stimulovat, uvolní velké množství levných peněz a úvěrů, sníží úrokové sazby a to vede k tomu, že si lidé více půjčují, investují a utrácejí. Centrální banky však mohou ovládat ekonomiku pouze tím, že produkují více peněz a úvěrů. A jejich možnosti jsou v tomto ohledu omezené. Tato opatření vedou k tomu, že cyklicky klesá, anebo roste, množství a cena peněz, úvěrů, zboží, služeb a finančních aktiv. Tyto stimuly a zásahy mohou fungovat všeobecně lépe na začátku cyklu než na jeho konci, kde mohou způsobit více problémů než užitku. A tyto krátké cykly jsou cykly vzestupů a pádů, boomů a prasknutí. Neřeším zde ani myšlenku centrálního řízení peněz versus svobodných trhů a tak dále. Pracuji zde dnes pouze s tím, co se v novodobé historii stvořilo a zakořenilo. Můj pohled na závěr je takový, že tento cyklus a situace se nemusí vyvíjet přesně podle toho dnešního schématu. Dnes jsem popsal jakýsi archetyp, šablonu. Mohlo se stát, že první a druhá fáze se spojí. A nebo v určitých společenstvích dluhové nástroje zavrhnou, jelikož jsou pro ně neetické a způsobí zbytečné problémy a zůstane se u poctivých zdravých peněz. I takové scénáře už nastaly. Stalo se také, že měna byla navázána na zlato, ale občané si ho nemohli směnit. Také se stalo, že papír jako nárok se nepoužíval, ale mince se zkrátka v průběhu cyklu znehodnocovaly. Až v nich moc vzácných kovů nebylo. Toto ředění způsobilo inflace a hyperinflace. Třeba starověký Řím a Řecko. Ale v nějaké formě tyto cykly probíhaly skrze historii. Podle Raye Dalia tento cyklus započal s novým světovým řádem v roce 1945 po Brettonwoodské konferenci, kdybychom se bavili o americkém pohledu. Necítím, že je nutné znát přesnou odpověď. Většinou to není ani možné, ale spíše kontext celé situace a mít schopnost se zorientovat, kde a v jaké části cyklu se nacházíme. Dnes jsem možná pár věcí zjednodušil a přiznám se rovnou, že také nevím vše, mohu se mýlit. Snažím se k tomu přistupovat pokorně a zodpovědně s tím, že neříkám, jak by se někdo měl chovat a nebo rozhodovat. A v takovém případě si s dovolením vyhradím právo na malinký omyl a rád vás nechám případně doplnit chybějící fragmenty. Snažil jsem se dnes kompletovat myšlenky nejenom od Raye Dalia, ale také to proložit i dalšími pohledy, aby se vytvořil, řekněme, jednoduchý, ucelený pohled na věc. A myšlenka na závěr, kterou propaguje Raye Dalio a každým dnem ji chápu více a více. Utrácejme méně, než vyděláme, vycházejme s ostatními a chovejme se vůči sobě dobře. Buďme produktivní a prospěšní pro společnost. Vzdělávejme se a učme se o historických souvislostech. Historie se neopakuje, ale velmi často se rýmuje. Investujme s rozmyslem a nezapomínejme na riziko, protože každý je součástí. A když se každý jednotlivec bude řídit určitými správnými principy, tak dohromady dokážeme takto určovat, jakým směrem se jako společnost vydáme kupředu. Mějte se hezky a nezapomeňte. Peníze nejsou v životě to nejdůležitější, ale je důležité jim rozumět, zvláště v dnešní době.